Takže zdarec Krafe, tady je XP Revolution a vítám tě u tohohle videa, kde ti chci poradit, jak udělat melon farmu, jak máš ty 2 políčka. Tak se koukej, protože já jsem si koukal na tvoje video, na ten tvůj skyblock a jsem viděl, že ti to tam prostě nemohlo vyrůst nic, jo, takže takže ti ukážu, jak to udělat a doufám, že se ti to bude líbit a poslechneš mě, tak potřebuju dřevěnou motiku třeba a sorry, Krafe mám, jsem nemocnej trošku, takže musím vzpomenout, kde to je. Jo, počkej, Krafe, sorry za to, tady, jo, semínka. Takže ty myslíš 2, takže a ještě budeš potřebovat, ať udělám ty boumily, a abychom to měli rychle udělaný a myslím, že bychom mohli začít stavět, takže tady dá, počkej, ještě musíš tady ještě vodu. Tak, takže tady dáš semínka, to už máš hotový takhle, jo. A chceš, aby ti to vyrostlo, takže tady uděj to ještě jednou a nech to vyrůst. Třeba kolem toho něco dej, ale já to moc nedělám. Sorry, Krafe. Takže jenom počkáš, až ti to vyroste a pak ti to bude fungovat, aby ti to ukázal někde jinde, takže a za chvíličku se přesuneme nikam jinam. Třeba kolem toho nějakou tu vodu a to ty nedělej, protože jsi na skyblocku a máš tam své suroviny. Tady byste čekat do nekonečna, takže já se jdu připojit nikam jinam. Jsem začáteční, takže doufám, že to pochopíš. Takže já jdu do jiného světa. Já nevím, co je tohleto. Možná jo, možná ne. Jo. Takže je to ono. Takže vidíš, že to tady takhle funguje. Tady mi to už docela zaschlo, ale jinak to mělo být v pohodě. Jo, a já to normálně mám na tom, ale jinak to máme normálně v pohodě. Jinak tam se normálně no teda. Takže Krafe zkusil, jak jsem to ukázal předtím, a pak mít chvíličku s tím strpení a nechat to vyrůst. Tohle tam, toto nemá být, to má být jako tady toto. No. A když to takhle nepůjde, tak ty si řekl s tím zimním bajon, takže to asi bude kvůli tomu, takže ti to asi nepůjde udělat. Takže doufám, že se ti tohle video zkusíš to udělat podle toho, třeba na nějakým single playeru, vyzkoušíš, jestli to funguje a jestli to bude fungovat, tak to pak využij na skyblocku a doufám, že se ti tohle video líbilo a prosím dej mi nějaký odběr a nějaký ten like a já se s tebou loučím, nazdar.